Zase posunu časového, protože přece jenom ta hudba nedává vyvíjí se, takže určitě je to rozdíl v aranžích, v textech a já jsem ráda, že vlastně byla to i spolupráce s novými lidmi a mladými lidmi, jako je třeba Armin Effenberg, to jméno jsem předtím vůbec neznala, je to a dokonce i zpěvák, který spolupracoval na albu Oceán, poslední, velmi šikovný, nebo Jan Dvořák, s kterým jsem se setkala na svém posledním albu novinkovém, napsal mi krásný text a i píseň, který skládá i textuje 2000 perel se ta píseň jmenovala a tam už byl pro mě takový trochu signál, že možná to by byla další cesta, kterou bych se mohla udělat. Já si dovolím citaci z jedné recenze. Brilantní výkon zpěvačky, vytříbený hudební názor i vkus, básnivé texty a razantní odpon od stylu posledních alb, to je recenze z Kultury 21.cz, napsali Robert Rohal. Byla ta příprava a ta, řekněme, já jsem četla ty texty, jsou opravdu vytané. Bylo to pro vás větší versi osobnější? Určitě, i když já sama texty nepíšu, tak se textaři strefili i do mých nějakých zážitků, životních prožitků. A třeba moje první spolupráce s Gabinou Osvaldovou, která mi napsala jeden z textů, tak když jsem ho přečetla, tak jsem normálně byla rozrušená, tekly mi slzy dojetí, protože se strefila prostě do mého mládí, do mého dospívání. Pak jsem se domluvila se Šmárky, že jsem to přišel, že tam lidi, já jsem přece svatěňany znala, já jsem tam byla na svatbě toho bratra a prostě znám tu řeku, ten dům, takže to bylo hrozně hezké. Takže ta píseň Já s tebou hlavu ztrácím, to jsou vaše divné vzpomínky také trochu, určitě na první lásky. Určitě. No, zajímá mě ještě jedna věc, když si dovolím tu citaci ještě prodloužit, že já nejsem žádný hudební odborník, tak si dovolím ještě jednou tu citaci. Zmíněné recenze, jemný francouzský kolor, je slyšet například písní v Holubice v pasáži, Já s tebou hlavu ztrácím. Cítíte to podobně, jak se ta Francie tam, jazz, blues, jak vy to jako odbornice charakterizujete? No, já tam cítím trošku třeba i toho jazzového názoru, protože jedním z autorů hudby je slovenský hudebník, ale něco vynikající to angelista Matej Lenko. A ten vlastně tam takový trochu něco vnesl do té atmosféry. A i ta Francie vyhrála, že tam to je doporučení, jak to album poslouchat, u krbu posedět a zapálit si svíčku nebo krb, hezky si dát sklíčku, bílé nebo uklidnit se. A možná, že si to najde každý nějaké své zážitky, své pocity, které zažil. Teď v té písni Dávno vím svý, která je tedy titulním názvem celého alba, napsal Ondřej Gregor Brzo Bohatý a text Václav Kopta. Pan Kopta vyjádřil, tak je třeba to, co jste řekla o tom, co už dávno víte sník? Určitě se taky strefil do tématy, který jsem prožila. A musím se ho, dneska máme křest alba, tak se ho musím zeptat, on bude jedním z koutů. Jestli mě tak sledoval, že mi to napsal na tělo, nebo jestli to bylo jenom, jestli to byla náhoda. Letos oslavíte své životní jubileum. Jaké spolu s vámi mohou oslavit vaši fanoušci? Budou nějaké koncerty, tak nás pozvěte. Tak já vás pozvu na 4
16. dubna v Lopeci, to je brněnské. Bylo tam nic spoustu jiných hostů, takže já si myslím, že to bude docela taková velká podívaná. Další koncert bude v den, můžu narozeným přímo 24.6. A to na městě, kam se ráno vracím, bude to Hrad Karlštejn, kde jsem se jednak dávala, jednak je spojený s krásným filmem Hrad Karlštejn, kde jsem schývala. A dalším koncertem bude Bratislava, Zimní stadion Ondry Metaly, chystají se Košice. A takový vyvrcholení vlastně bude Auto Arena, která se bude konat v lednu příštího roku, přemovali na takový hezký termín, který by se nám vyjevil letos, a bude se konat 18. ledna. Jaký plánujete program? Bude to průřez s vaší tvorbou? Zazní tam ty nejnovější písně z tohoto alba i ten průřez. Jak se to vybírá? Vy máte na svém kontě opravdu nepřeberné množství skvělých písní, opravdu těch hitů. No, a vás tím pomáhá s tím výběrem? Vybírá se to těžko, právě protože to je hodně. Ale určitě chci, aby tam bylo veškeré spektrum celé mé dlouhé cesty, takže tam budou i písničky z 60. let, asi to jako vypadá, bude tam určitě repertoár z nového posledního alba. A chci, aby to nebyla nuda, aby to bylo pestré, bude se tam i tančit, stepovat, budou tam dueta s kolegy, s kterými jsem často vystupovala, takže moc se na to těším. Rozhodíte už své hosty, nebo víš? Určitě tam bude Jitka Zelenková, která je můj vlastně takovou pěveckou kamarádkou. Bude tam Leona Machálková, s kterou jsem natočila teď v poslední době krásný nový duet. Bude tam pan Slavíček, který je Tomáš, který má vynikající stepovací skupinu. Několik násobí mistr světa ve stepu. Doprovázet mě bude skupina Boomben. Pozvala jsem si tam taky z mladé generace, z té nejmladší, Jana Cimu, protože jsem byla na premiéře pohádky muzikálu Šedesítka princezny a byl skvělý, takže jsem si řekla, že ho oslovím, takže si tam spolu taky zaspívám. Ještě zmínila ta ohlednutí třeba i šíleně smutnou princeznu,